Takže ahoj, já vás vítám mého dalšího videa a v tomhle videu asi vidíte za mnou bordel, ano. Mám tady bordel. Z toho důvodu, protože jsem vlastně natáčela včera vlastně ten film Forever. Ano, a potom jsem vlastně chtěla natočit Fižal, prohlídka ryb, co se mi zrovna nepodařilo. Protože mě tam někdo psal, nebo prostě mě někdo otravoval. A vlastně jsem tu měla bordel, takže snad vám to vidět nebude. Vlastně v tomto videu bych vám chtěla ukázat moje nové dva LPS, takže se na ně podívejte! První je tahle úžasná liška, říká mi Roxy. A je nádherná. Strašně pěkná. Ona má takový úplně tvrdý ocasek, ale strašně padá mi. Vlastně měla úžasnou tuhle korunku. Takže tak. Jinak. Zase bych chtěla udělat moje nejoblíbenější pečopáky, takže to budu dělat možná pořád. A taky možná pořád budu dělat, kolik mám vlastně pečopáku nebo moje LPS sbírka, ale já si myslím, že tohle už by stačilo, takže budu asi dokola dělat moje oblíbené pečopáky a některé vlastně budu mazat, ale tamto, co jsem natočila, vlastně mazat nechci, takže tak. Takže vlastně tohle je ta liška, říká mi Roxy, já ji tady tak dám. No tak stůj. Dobré. A vlastně potom je tenhle krásný koník, jmenuje se Lukas, nebo já aspoň mu tak říkám, vlastně měl k tomu takový odznáček. Jej. Tak, takový odznáček měl. A je fakt krásný, on je takový roztomilý a mně se strašně líbí, jak mají stejné oči. Nechce, tak. Tak jo, jinak tohle bylo vše. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr, koment a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!